A jak jsme slibovali, tak plníme. Tohle je jedna z bronzových medailí, které vybojovali čeští reprezentanti na mistrovství světa na Slovensku. Za to jim patří samozřejmě velký dík a my tady máme trenéra české reprezentace Aloise Hadamčíka. Hodně těžká, tak já ji radši odložím a dám ji pěkně na stůl, aby nám tady dělala čest. Když jsem vás viděl v televizi a teď vás tady takhle máme, jak je to hrozně příjemný pocit, tak my vám chceme poděkovat za všechny fanoušky, za celou Českou republiku. Na Facebooku nám doslova lidi zahltili čet, jak píšou, jak vám gratulou. Na jejich otázky se dostaneme, ale teď na vás, tak jaký jsou pocity? Tak jsme poseděli, já nevím, 3 hodinky s hráčem a pak jsme se rozešli. Já si myslím, že to je spíš tak o pocitech nějaké, že by prostě jsme tady oslavovali nějak extrémně, tak to se nedá říct. Když se podíváme do toho zákulisí, tak na Slovensku měli jste i volný čas, že byste se někam zašli a odpočinuli si trochu. Ale vydržte, posaďte s námi, my se vás tady rádi necháme a budeme si povídat ještě několikrát dnes. A co jste mimochodem poslouchali v šatnách za písničky a za muziku? No tak takovou tu klasiku, Kabáty, Michal David. A to třeba Lucka Vondráčková. Pokračujeme v hokeji, hokejové mistrovství světa je samozřejmě za námi. My tady máme bronzové hochy, je tady pan trenér Aloise Hadamčík, dobré ráno. Dobrý den. A ještě Jiří Novotný. Ráno. Pěkné ráno. A my jsme slibovali, že budeme číst dotazy od našich diváků, tak pojďme na to. Co nevyšlo letos, vyjde za rok, máme super tým a to zlato přijde. Dotaz, kdo je z kluků nejpasivnější a kdo takový dříč? Kdo spí nejdéle a kdo je spíš pař? Z kluků nejpasivnější a kdo dříč? Asi tak všichni jsou dříči, dříčů jsme měli hodně, proto jsme něco uhráli a hráli takový hokej. A záleží v čem pasivní, myslím, to by musel být pak ten dotaz trošku rozvinutý. Řešili se tady taky věkové rozdíly, jestli ty starší kluci nemachrovali na ty mladší a jestli jste parta. Skutečně, protože to na ledě vypadalo, že jste dobrá parta. Jo, taky. Dá se nic dělat třeba v dalším vstupu, ještě máme jeden vstup, tak si na to počkejte a teď s námi můžete hrát o 30 tisíc. My jsme zjistili, že trenér použil 2 slova a jedno podstatné jméno a druhé přídavné jméno, ale říkat to teda nebudeme. No, to druhý říct můžeme. Jo. Ruský. Plujeme to tady, no tak snad, no je to zajímavý, no tak to zkuste sami, taky si to najít v televizi, se tak mluvit nesmí. Dobře, Péťo, prosím tě, ty taky zjišťuješ, co přejí našim hokejistům diváci a taky na co se chtějí zeptat. Během hokejového mistrovství světa na Slovensku padaly nejrůznější výzvy, co uděláte, když čeští hokejisté vyhrají zlaté medaile. Zlato to sice nebylo, byl to bronz, ale přesto se někteří z vás rozhodli své výzvy splnit. Tady máme Honzu Večeřuk. Ty jsi to tam našel na internetu, tak nám to pusť, protože výzva byla překonána a tady je výsledek. Ano, jsme tady rekord. Jestli tak zaberete telku, tak já to pustím. Jak dlouho jsi to vůbec zkoušel, než se ti tohle podařilo? Pustíme to. Jako příklad, jsou přitom nějaká zdravotní rizika, odřeniny, pády. Odřeninu mám. Teda, ne, to je z toho. Ne. To si ty. Počkej, musíš spokojenost určitě. Daleko ses. Tady snídaně jinak zakončit hokejový speciál, než s našimi bronzovými hochy. Je tady Aloise Hadamčík samozřejmě a Jiří Novotný dnes naposledy. Děkujeme, že jste přišli opět. My už tady máme zase opět dotazy od fanoušků, kteří byli na Facebooku snídaně s Novou a tady ta otázka je moc hezká. Je lepší vyhrát bronz, než prohrát finále? Ale když jsou hrdí, jsou Češi a že díky vám to cítili, tak děkujeme. Taky děkujeme. Super. A my už pro vás naposledy máme hru o 30 000.